Minule jsem nadhodila otázku ohledně eura, respektive, že ta otázka už není, jestli přijmeme euro, ale už jenom kdy přijmeme euro. No a já samozřejmě jsem to trošičku jenom naťukla a teď vám řeknu, které indicie mě vedou k tomu, že se to už právě takto posunulo, ta otázka kolem eura. Já sama jsem moc radost neměla a nemám ani... Myslím si, že tím ztratíme v podstatě suverenitu a v případě, že bychom chtěli odejít z Evropské unie, tak to bude prakticky, stane se to prakticky nemožným, protože Británie mohla odejít z Evropské unie právě díky tomu, nebo relativně jednoduše, a i tak jste viděli celou dobu, že to rozhodně nebyl jednoduchý proces, ale jenom díky tomu, že například neměla euro, nebyla v Schengenu, ale hlavně, že neměla euro. A představa, že nějaká země, která je v eurozóně, odchází z unie, tak v podstatě to znamená tu zemi opravdu pak celou změnit, koncepci vybudovat od začátku. Což možná není možná úplně špatný nápad v některých případech, ale nicméně. Faktem je, že Česko by tím pádem vlastně už jednak nemohlo a jednak v momentě odejít a jednak v momentě, kdy Evropská unie, protože Evropská unie jako všechno jednoho dne skončí. Nemusí to vůbec znamenat, že skončí třeba v řádu let nebo několika let nebo desítek nebo stovek let, možná tady bude na hodně dlouho. Nicméně jednoho dne skončí, jako skončily všechny organizace a všechny velké říše a pak to bude opravdu složité. Otázkou je ovšem vlastně, co vůbec nakonec s jednotlivými státy nakonec bude a kam se posunou. Nicméně já se obávám, že abychom zůstali v neeurozóně, už v podstatě bude de facto nemyslitelné z několika důvodů. Asi úplně prvním takovým prvním var, nebo úplně prvním ne, ale jedním z prvních varovných signálů pro mě bylo léto, červenec, loňské léto, kdy, a to jsem byla docela překvapená, že kromě pár ekonomů a pár lidiček na to vlastně nikdo nějak moc neupozorňoval, a to dokonce ani euroskeptické nebo velcí euroskeptici čeští. A to bylo, že pan premiér Andrej Babiš jel do Bruselu, tam radostně vlastně za nás pokývl, nehodil tam žádné veto, ale v podstatě jako v uvozovkách podepsal to, že Česká republika bude ručit za půjčku, kterou si vyjednala Evropská unie. Což v podstatě vlastně tím pádem bych řekla, že se tak zjednodušeně dostáváme do pozice, že jsme jedním z spoluručitelů za půjčku povětšinou zemí eurozóny, ale zároveň v eurozóně nejsme. Tímhletím krokem bych řekla, že jsme se dostali do situace, a to upozorňuju, protože kdo neřekl ne, tak s tím souhlasil, čili prosím, zamysleme se. Čili tenkrát v podstatě víceméně všichni, no to bylo všem jedno, všichni byli rádi, spalili si kufry, jeli do Chorvatska, že jo, prostě vlakem a autobusama, byli šťastní, že se můžou rozvolnit, a těch pár lidiček, kteří varovali, že tohle není OK, že by neměl souhlasit, tak vlastně nic, tak nějak moc nebyli poslouchaní. A dokonce ani novináři to moc nerozmazávali, takže ticho po pěšině. Výsledek je v tom, že my dnes vlastně ručíme za něco, z čeho nemáme žádný prospěch. A zároveň tím, že jsme, to bylo z mého úhlu pohledu, tohle byla jeden z důvodů, proč jsem nechtěla přijmout euro. Protože jako samotný to euro, když třeba jedete do Německa, pak do Itálie, do Francie, kamkoliv, na Slovensko, tak platíte jednou měnou. Ono to jako pro normálního, běžného uživatele člověka, tak to vlastně je pozitivní věc. Jo? Nemáte tam ty kurzové ztráty, proč vlastně ne? Jenomže, a myslím si, že by s tím mohli souhlasit i třeba pendleři, samozřejmě na české straně, na německé moc pendleři nejsou. Takže jako v podstatě je to relativně věc, která vám nějak jako neublíží, naopak může vám pomoci třeba. Jenomže ten problém je v tom, že to euro právě sebou nese to, že vy v momentě, kdy vstoupíte do eurozóny, tak nesete právě zodpovědnost za dluh eurozóny, třeba právě i za Řecko. A to jsme vlastně tuhle tu důležitou věc, která třeba pro mě byla důležitá, že jsme vlastně neručili za dluhy Evropské unie, eurozóny, tak tahle vlastně padla
tím létem a bez problému prostě. Vlastně my jsme to řekli, ano, proč ne, vždyť konec konců Evropská unie nám potom nějaké ty peníze dá, které si půjčí. Jenomže Evropská unie nám nedá jen tak peníze, že by nám jako šupky rupky. Ale ona je zase vymyslí nějaké granty a bude dávat grantama, protože to je evropská politika. Politika Evropské unie je taková, že ona nemůže k země vysloveně jako k něčemu nutit, ale může je nutit pozitivně, a to tedy granty. To je úplně jednoduché. Já si vzpomínám, že když třeba spousta neziskovek ještě, já nevím, před mnoho více jak 10, řekněme 15 lety, snad neexistovala v Čechách neziskovka, která by kromě takových těch, jako jsou romský majoretky nebo opravdu těch skutečných sdružení, řešila cokoliv, co se týká romské problematiky. Jakmile začaly být fondy na toto, granty, tak najednou spousta lidiček, najednou všichni, najednou, já jsem chodila, říkala jsem, co pak vyžádáte tadyhle, na tady, jakoby, na projekty s romskou menšinou, když jste nikdy nic takového nedělali. No ale my vlastně jo, a teď budeme dělat a takhle. A najednou spousta organizací, to mě překvapilo i u Člověka v tísni, který do té doby vlastně dělal ty velké humanitární projekty, které byly v pořádku, pak najednou začal vlastně podle těch pobídek vlastně taky. Ale ono to tak dělají všechny neziskovky, a nejen, bohužel i firmy a další, čili v podstatě ono to velmi dobře funguje. Funguje to u vlád, funguje to u těch organizacích, jako je Evropská unie. Prostě když chcete donutit lidi, aby něco dělali, tak jim dejte peníze a přesně jim řekněte, na co je dostanou. A ty lidi pak přesně budou dělat to, co mají, aby to dostali ty peníze. Je to vlastně velmi jednoduchý a velmi vtipný nástroj. A mě trošku štve, že my jsme se zaručili za dluh, aby nám vlastně jako ještě jsme posílili politiku Evropské unie, kde oni nám potom ty peníze teda dají, za kterými jsme se spolu zaručili, a musíme je užít na něco. Tak to je vlastně ten důvod, proč si myslím, nebo proč pro mě vlastně v tuhle chvíli už jako nedává smysl nemít euro. Na neštěstí. Jediná ještě věc, která drží, je tak vlastně Česká národní banka, že může hodně ještě regulovat, že může trošičku vypomáhat si různými nástroji i třeba v době téhleté krize, ale to už je v podstatě takový, už je z toho i tak takový lehký kočkopes, který je omezený některými regulemi, ale ještě pořád tam nějaký ten zbytek té nějaké suverenity národní a měnové je, ale už je velmi malý a hlavně oslabený teďko v tom, protože my jsme ve velmi špatné pozici, napůjčovali jsme si spoustu peněz, teď kvůli pandemii, stovky miliard, což je naprosto šílené. A to je teď přecházíme k tomu, proč já si myslím, že přijmeme euro. Protože tohle to všechno pořád ještě nevede k euru, to ne. Jednak máme tady dva aspekty. Jedno je digitální euro a druhý aspekt, který tomu pomůže, tak je právě, jsou ty dluhy a inflace. Všimli jste si, že hodně věcí podražilo v Čechách, ale i třeba Británii taky, která je mimo eurozónu definitivně. A teď je ten problém je vlastně v tom, že přemýšlím, jak to nejrychleji vyjádřit. Krásně díky inflaci, která se teďko rozproudila a obávám se, že ještě jaksi jí není konec. A díky tomu právě, že se napůjčovalo obrovské množství peněz a které se vlastně vrhají postupně jako helikoptermany lidem, jo, jednak vlastně, aby zůstali doma, nikam nejezdili, takový ty prostě peníze, kde lidi nic nedělají, sedí doma, děti nechodí do školy, rodiče jsou s nima na chatách, dělají jako, že se učí a tak a tak. A tak jako vyhození prostě spousty peněz jen tak. A v podstatě, což můžou potom Piráti využít, nebo nejen Piráti, na vyzkoušení základního příjmu, tedy aby lidé dostávali peníze za to, že nic nebudou dělat, až na to, že si za ně pak nic nekoupí, protože nebudou žádné výrobky, protože je nikdo nebude dělat, to bude taky vtipné. Ale základní na tom... Základní, jak se na tom je, že je inflace. Že se vlastně vypouštějí ty peníze. A tím pádem pak bude jednou velká inflace. A až bude pak ta inflace poměrně velká, tak i budete muset udělat peněžní reformu. A vy tu peněžní reformu pak uděláte poměrně jednoduše. A nebudete dělat peněžní reformu, jaká byla třeba v 50. letech nebo 20. letech, ale prostě přejdete na euro. Protože vlastně tím vyřešíte velký problém. A to já se obávám, že vlastně z toho důvodu si myslím, že se přijme euro. Jednak digitální euro, Němci už říkali, že by zhruba během 2 let byli schopni přijmout digitální euro na část plateb, a nebo prostě vybudovat ten systém na to, což si myslím, že je hodně ambiciózní plán. Evropská unie to schválila. Pozor, digitální euro, Evropská centrální banka zdůrazňuje neustále, že to není kryptoměna, což není. Podívejte se, když tak na stránky Evropské komise, pozor, jsou i v češtině, takže nevymlouvat se Evropské banky, promiňte, ale ta je taky v češtině. Takže
A podívejte se na to a nečekejte hlavně, kdy vám jakoby různé informační weby dají zprávy, protože oni asi evidentně z nějakého důvodu vám to nechtějí taky říct. Nevím, proč vám to neřekne nikdo, ale jako třeba o digitálním euru, já jsem zjistila, že strašně málo lidí ví o digitálním euru. Když to občas řeknu, tak mi řeknou, to je nějaká konspirace. Ne, není, to je normálně veřejný údaj, to je plán Evropské centrální banky. Je to vlastně i, ono to bude velmi, já třeba kdybych chtěla přinutit lidi k tomu, aby a třeba hodně české euroskeptiky, aby přijali euro. Jak bych to udělala? Já bych prostě jednoduše šla a řekla bych jim, nebo respektive ponoukla bych je k tomu, že by nechala bych je, nejdřív bych zavedla digitální euro, který by prostě stejně většina firem nadnárodních společností už vlastně si platí v eurech. Ne k směrem k zákazníku C2B, ale prostě C2C, protože pro ně je to nevýhodný. Ten kurz jako směný prostě není vždycky výhodný, ty kurzové ztráty tam jsou, takže stejně některé firmy, takový ty velký nadnárodní, si prostě drží některé finance v eurech i v Česku. Takže já bych prostě jednoduše udělala to, že bych nejdřív nechala prostě na těch korporátních, na tom korporátě digitální euro, no a pak postupně bych prostě nechala, jako kdo chce používat digitální euro, a dala bych nějaký výhody. No a pak se jednoho dne prostě probudíme, zjistíme, že prostě se budou dávky a důchody vyplácet v euru, a pak vlastně bude fungovat euro i česká koruna, protože aby zastánci české koruny nekvičeli, tak bude vlastně fungovat paralelně, no a nakonec to bude tak výhodné, všechno v tom euru, daleko výhodnější tedy než koruně, že vlastně se přestane používat, kromě pár staromilců, no pak prostě se stáhne. Takže já si nemyslím, že přechod k euru bude ze dne na den, v žádném případě. Podle mě to bude jednotlivými kroky, kterých si ani nevšimnete. Nenápadně, velice nenápadně, až najednou si jich všimnete a už nebudete moc vůbec udělat krok dozadu, což už vlastně ta situace nastala. Takže asi takto, to je jedna věc. A teď ještě druhá věc, další aspekty, které tam mám. Proč je pro nás totiž extrémně nevýhodné v tuhle chvíli, když my ručíme vlastně za ten dluh Evropské unie, nebo spolu ručíme, tak co vlastně se teďko děje v České republice? Tak se na to trošku podívejme. V České republice se teďko děje to, že se třeba, mimochodem, tím, že to se děje i třeba v Británii, co sleduju, tak v České republice se teď děje takzvané ty helicopter money, to znamená to, co jsem říkala, vyhazování peníze, všemožným dávání. A mimochodem výborný tah má Andrej Babiš s tím, jak dává teď peníze důchodcům, teda pardon, Andrej Babiš a Michaela Maláčová. Michaela? Ne, teď se... jsem Michaela Maláčová, se omlouvám. Jana Maláčová, je to bez petla. Prostě řekněme ANO a ČSSD má výborný plán právě s těma důchodcema. To je geniální, jak jim přidává jednak přirozenou valorizaci, ale ještě se jim přidá. Plus se vlastně dávají důchodcům to rouškovný, to je geniální, protože to je přesně moment, kdy vy můžete si řídit tu inflaci, kterou potřebujete dostat tam, kam chcete, protože ten velký národní dluh potřebujete nějak splatit, takže si musíte tisknout peníze. A teď jak je nenápadně dostat k těm lidem, že jo? Takže úplně jednoduše prostě. Frcnete to důchodcům, to je skvělá cílová skupina. Britská vláda má zaměřeno na mladý lidi od 16-18 let do zhruba těch 25 plus minus. A já vám řeknu, proč jsou tyhle dvě cílovky skvělé. Tyhle dvě cílovky jsou strašně důležitý proto, že ty peníze nesyslí, ale většinou je pouští do systému, chtěně či nechtěně. Takže vlastně vám jednak pomůžou oživit ekonomiku, což je teď potřeba, jo, utrácet a vlastně, aby podniky nekrachovaly, ale měly zakázky, aby se prodávalo. Otázkou je, kde se utrácí, ale budíš. A takže vám vypustí ty peníze a nesyslí si je a vy uděláte jednak rozproudíte ekonomiku a jednak vám přirozeně udělají tu inflaci. Že normálně se dělá inflace tak, že vlastně vy zvýšíte minimální mzdu. Jo? Čili vlastně ty lidi, co mají málo, tak vlastně tak oni sice mají pocit najednou, že teda budou mít víc, že se o ně vláda stará, ale většinou je to vtipný, protože většinou to způsobí inflaci, protože ty lidi mají peníze. Ty, co berou minimálku, tak je většinou hned utratí, proto je to výhodné jim je dávat. To jsou lidi většinou, kteří žijou ze dne na den. A ty minimálku utratí, na ty ostatní to zase tak velký vliv nemá, ty se mění pomalu a způsobí to právě tak trošku tu inflaci. Čili proto vlastně já se vždycky směju, když se říká, jako bude se zvedat minimální mzda, tak si říkám, no ale jako to vám, a teď se jako radujou, budeme brát víc. Já vždycky říkám těm lidem, co blbnete, jako nebudete mít vůbec nic, zároveň s tím bude inflace, takže bude nula od nuly, pojde, ale vy budete mít pocit, že jako vám někdo přidal peníze, takže to je takový se roztomilej podfuk na lidi.
minimálka. Nicméně jako zvedání minimální mzdy. Ale je to výborný nástroj, proto taky existuje ta minimální mzda. Proto vlastně to není jako, že by chtěl někdo regulovat nebo odbory, když se při odbory mají pocit, že vybojovali pro zaměstnance kulový, nikdo na tohle to nehraje, když se hraje právě na tohleto. Protože jinak by minimálka nedávala doopravdy smysl, protože jako nějaký lidský podmínky pro zaměstnance a lidi, kteří pracují na těch pozicích, kde se většinou nejvíc nadřou, což je ta minimálka, což jsou ty pozice, kde máte tu minimálku, tak na ty každý peče. Ne, tady jde prostě úplně o něco jiného. Tady jde právě o to, že se tím krásně reguluje ta inflace. No ale teď to nejde, protože teď se jako hodně podniků přece jenom jako sotva přežilo a teď jim ještě zvednout minimálku, teda náklady na minimálku, no tak jako to už by se nedalo. Navíc ještě v momentě, kdy ještě se čeká, že možná jestli bude nějaký lockdown nebo nebude, ještě budou nějaký karantény, takže tím pádem by se pak museli i navyšovat vlastně tyhle ty. Zase to zase jako už úplně nemůžete, ty dávky nebo ta podpora. Takže tam musíte trošičku ještě být jako přísnější, ale zvládnete to u těch důchodců, to je geniální. Protože důchodci jdou a utratí to za prvý šupky ruky do Pepka a dalších obchodů, jako vidím od maminy, jo, prostě jdou a utratí to za vnoučata, za děti. A nebo si to schovají, ale protože jsou to důchodci, to, co teď řeknu, bude hnusný, ale promiňte mi to, ale neočekává se, i když budou mít nějaký majetek, který mají, tak oni zase už nemají tolik jako na co, anebo z čeho šetřit, tak i když šetří, tak vlastně se pak bere, že jednoho dne v rámci jejich pozůstalosti, omlouvám se za to, že tak říkám, to nakonec dědí jejich dětě, ty to v podstatě zase roztočí do té ekonomiky. Takže vlastně důchodci jsou geniální v tomhle tom, že vlastně a krásně, jsem až překvapená, jak Andrej Babiš, jak já nevím, jestli je tak geniální nebo šílený, ale vybral si dobrou cílovku. Takže on, a samozřejmě plus jako oni mají pocit, důchodci mají pocit, že něco dostávají od toho Andreje Babiše, přitom vlastně jim to druhou rukou ještě víc vytahuje ta inflace, úplně geniální. Takže Andrej Babiš, voliče se krásně pojistí, roztočí kola ekonomiky, Pepko a ostatní a zároveň si vybrali pro cílovku, protože mu pomáhá ještě udělat tu inflaci, kterou prostě Česko potřebuje, jinak ten dluh nesplatí, že jo, geniální. Takže takže to je jedna cílovka. Británie se to snaží dělat příš. Myslím, že nevím teď, jestli už to bylo uzákoněné nebo ne, ale vím, že se řešila cílovka, že se přidá nějaký to rouškovný dá mladým lidem mezi 16, 17, 18 a 24 asi. Protože vlastně to jsou tahle skupina cílová nešetří. Ty vyhazují peníze, jo? Ty, co dostanou, utratěj, protože ty neřeší. Ty si chtějí užívat života, začnou právě, že až od toho 25. roku si uvědomí, že budou asi chtít bydlet jednoho dne ve vlastním, nebo trošku šetřit na nějakou nemovitost, nebo tak jo, těch 25 už ty lidi začínají být trošku myslet na budoucnost a už si uvědomují, že asi jen tak ty peníze se jim prostě nebudou kvíst pod rukama, že musí nějakou finanční gramotnost, nějakou prostě nějaký plán mít, financování. A zhruba vlastně do toho, řekněme, důchodu, kde si ještě spoří ty lidi na ten důchod. Ano, takže vlastně to je ta cílovka, která si spoří. A ty peníze nedávat, protože žádná vláda téhle cílovce, všimněte si, nedává peníze. Pokud tahle ta věková cílová kategorie není, nepatří do nízkopříjmové kategorie, který to dáte v dávkách, protože ty oni hned zase roztočejí. To jsou lidi, co žijou ze dne na den. Takže geniální plán, je to podvod na lidi, no samozřejmě, ale tak se čekám politiku a bankéřů. Takže takhle to v podstatě funguje a proto si myslím, že vlastně tohle ta krásně řízená inflace, kdy vlastně nám díky těm rouškovným a důchodům nám krásně vláda vlastně šupky dubky utíká k tomu, aby jsme mohli splatit ten šílený úvěr. A ty další věci. Problém je další v tom, že my teda vlastně ručíme nebo spoluručíme za ten dluh té eurozóny v podstatě, Evropské unie, eurozóny, on přemýšlím, jestli tam mám dál toho rovnítko normálně by být nemělo, ale aby řekla, že tam v podstatě je. Tak ten geniální tah je ještě, že vlastně Česká republika, i když vlastně už má vyjednaný vlastně nižší rating a dlouho, nebo lepší, vyšší rating, ale jako nižší sazbu úroků, dlouho to držela, tak přece jenom nejsme zase až takový idioti, jsme docela šikovní, jsme průmysloví Čechy pořád, i když už teda spíš jenom montovna, ale přesto to nějakým způsobem ještě držíme, jakž takž. Takže máme relativně dobrý, za relativně dobrou částku si půjčujeme za úrok. Jenomže problém je v tom, že pořád i při tomhletom máme horší úrok než země eurozóny, které mají, i ty, které jsou vlastně horší, mají horší hospodářské výsledky, horší
HDP, tak si vlastně půjčují za lepší úrok, protože jsou právě v té eurozóně. Je to nespravedlivý, protože eurozóna, podle mě, naše koruna je ve skutečnosti silnější než euro, kdyby se to, jak se rozpočítá podle chudoby jednotlivých zemí, si myslím ve skutečnosti, ale to je jako moje taková už interpretace. Tak si myslím, že bohužel prostě to takhle je, no. Takže my bohužel prostě máme horší podmínek si půjčujeme. A my ještě navíc se to zhorší, protože jak si bohužel tím, že jsme ještě před volbama, čili že a to ať by tam byla jakákoliv vláda, tak žádná vláda nebude před volbama, jako vždycky budou utrácet, vždycky budou dávat svým voličům. A to ať si říká opozice, co chce, dělali by to tež, možná by zvolili ty jiné cílovky, třeba ty mladí lidi jako v Británii a podobně, ale i když tam právě není ta předvolební situace zrovna už, takže a česká vláda prostě bohužel ona nemá, samozřejmě nebude svým voličům říkat, že něco bude zdražovat. Čo? Takže oni jim řeknou, že to je úplně geniální. Vy prostě těm lidem, třeba těm důchodcům, seniorům, řeknete prostě, nebudeme zdražovat, protože vy nebudete zdražovat. Co byste zdražovali? Vy jim prostě dáte víc důchodu. A oni už si to zařídí, že se to právě zdraží samo tím, že budou utrácet. V tom je vlastně ta genialita, že vlastně všichni si pak myslí, nebo ta vaše cílovka si myslí, jak na ní myslíte, ale vlastně nemyslíte. Ale já si myslím, že kdyby tam nebyl Andrej Babiš, že to udělá kdokoliv jiný, jo, nebo Jana Maláčová, to by udělala podle mě skoro každý, protože to je geniální způsob. Jak se můžete tvářit, že vy nevidňátka, ještě, že někomu pomáháte a ve skutečnosti je úžasná bouda. Takže ani bych z toho možná nevinila tuhle vládu. Jo. A samozřejmě nebudete říkat, že budete zvyšovat daně, i když je úplně jasný, jo, že prostě každá vláda, která potom přijde, a je úplně jedno levicová, pravicová, jakákoliv, bude muset dát daně. Jenom je otázka, jaký daně. A jo, jestli, myslím si, že ČSSD by spíš dávala daně, zvyšovala daně z příjmu, a sesekala by biznis, což si nemyslím, že je dobrý nápad. Piráti ty zase vypadají, že budou komunisty, nebo že by šli komunistickou cestou. Takový to spíš něco jako na způsob vyvlastňování, nebo zase zaplatíte si nadbyteční metry a podobně. Jo, a takhle vlastně můžete jet prostě v dalších nebo dalšíma stranama podle toho, jaký mají preference. Tak každý bude zdaňovat. Ať vyhraje kdokoliv, oni budou muset zdaňovat. Tam není jiná možnost. Problém je v tom, že teď že ta vláda samozřejmě logicky neavizuje, že by zdražovala, tak v tom je ten problém, že vlastně z těch, podle té ratingové agentury nebo ratingových agentur, tak vlastně ty vlády, které jsou zadlužené i jiné, tak vlastně vy se aspoň podíváte teda dobře, tak vydlužíte, zatím jste na tom relativně dobře, protože naše ekonomika zase není tak špatná v Česku, ale vlastně podíváte se teda do budoucna a teď vy tam nevidíte nic, vy tam vidíte jenom rozdávání další peněz a nevidíte tam tu brzdu a nějaký ty další vlastně opatření. Třeba Britové sice ještě vlastně avizují, že naopak teď dávají podnikatelské granty, aby se rozjel biznis a tak, ale už avizují prostě, že už je jasný, že prostě na přes rok už se bude muset utahovat opasky takzvaně. Takže tam to je jasný, když to tady se to ví, ale je to veřejné tajemství, ale vlastně oficiálně se říká, nebude se nic takového dělat, protože vlastně víte, že ta vaše cílovka by vás nezvolila, protože se bojí. A teď to nejsou jenom důchodci, tak já vím, že jste teď jak mluvila, ale jako většina lidí nechce daně, ale budou muset být. Takže oni to samozřejmě neříkají a většina lidí je v klidu, protože si myslí, že když někdo něco neříká, že to taky nebude dělat, nebo že to nedělá, což není pravda. To, že se o ničem nemluví, neznamená, že se to nedělá. Novináři se na to nějak, no neptají, oni se ptají, ale čidou, nemají moc odpovědi. Takhle to vlastně funguje. Takže jako pohoda, krása, vypadá to, že se vlastně nic neděje, ale zřejmě to zapříčení ještě navíc jako horší rating, takže si budeme půjčovat ještě za víc. A v tom bude potom ten vtip, že když nás zhorší ten rating, tak my vlastně budeme muset ještě dělat větší inflaci, aby jsme ještě mohli platit. A nakonec se dostaneme právě do toho keče, prostě dostaneme se do krosové situace, kdy budeme muset říct, tak hele, tohle prostě nezaplatíme, takže my budeme muset udělat daňovou reformu a uděláme ji hol tím, že přejdeme na euro. Což bude znamenat samozřejmě nějaký zdražování a tak dále. Tak jenom se podívejte třeba, jaký jsou vlastně už teďko, když se bere. Němci myslím, že už mají vypočítaný. Schválně se podívejte, za kolik by se měnil, protože digitální euro a nebo vlastně kryptoeuro, kdyby bylo, což pozor, není zdůrazňuji pořád to též, tak se podívejte, to je vlastně jedno, za kolik stovek, tisíc eur by to jakoby bylo. Ty reformy právě, že to převedení té měny do té digitální udělá opravdu tu reformu 1:1
A teď je otázkou kolika. Takže pozor, právě, že to bude velká ňavka. A ještě navíc důležitou věc vám řeknu, že pokud se domníváte, že až třeba odejde z vlády Andrej Babiš, nebo když se podaří a nebudou Piráti, tak jakože se nebude ve směru Evropské unie, tak máte, obávám se, špatný odhad, protože pokud vidím v českém parlamentu, tak je pouze jediná strana, která je proti unii, a to je SPD a proti euru. A ty ostatní, i když se ať se tváří jakkoliv, tak ve skutečnosti ne, protože podívejte se. Víceméně i ODS, současná TOP 09, KDU, potom Piráti, STAN, ti v podstatě víceméně nějak netají, že cokoliv přijde z Bruselu, tak je to takový zlatý telátko, kolem kterého oni nekriticky skáčou. Pak tady máme, takže tam si myslím, že jasný, že? Tak ten nastartovaný moment oni vemou. No a pak tam máme ČSSD, která nevím proč, jako, nevím proč si někdo myslí, že ta nejede, ta naopak ČSSD samozřejmě, kdyby náhodou se dostala znova do sněmovny, tak by šla naproti euru, bude všechno dělat to, co chce Evropská unie. ČSSD, Evropská unie se rovná, totéž ti založili Evropskou unii. Pozor. Ano, ano, já nevím, proč spousta lidí se domnívá, že Andrej Babiš je kritik Evropské unie. Andrej Babiš jenom kritizuje, aby to, protože ví, že jeho voliči chtějí, aby kritizoval Unii, ale jinak na evropský, na té úrovni on se v podstatě snaží, jak může, akorát prostě hold jako tím, že to trošku má zbabraný, tím, že má ty svý, je jasně nalinkovaný k těm svým financím, tak je to v podstatě jako kdyby tohohle nebylo, tak on vlastně byl vždycky pro euro, jako každý podnikatel je pro euro, že? Takže on taky chce euro pro svý, to a navíc využíval fondů Evropské unie vždycky a chtěl by dál, kdyby se mu nezaštípl kohoutek, takže jako to není člověk, který chce odvíst Českou republiku od Unie, tak vůbec nevím, proč si to lidi myslí, čili když třeba, já nevím, Ondřej Hejma začal používat pojem bruselská pětka, já bych chtěla jenom říct, ano, to má sice pravdu, což myslí ty dvě koalice, ale já bych chtěla říct, že ale vládne bruselská trojka, takže ano, a navíc ano je v ALDE koalici, frakci v Bruselu. A ty jsou prostě proevropský, to není nic protievropského, takže ano, není protievropská, ta vám to euro přijme. A co se týče komunistů, tak se sice tváří, že nemají nic společného se Západem a tak, ale v Unii mají frakci, která komunikuje celkem dobře. A navíc vlastně komunismus je dneska poměrně moderní a kdyby v Česku neměl za sebou takový ty negativní zkušenosti z minulých let, tak vlastně dneska spousta neomarxistů a komunistů vlastně by na to volně navazovala, v té frakci se to taky de facto svým způsobem děje. A navíc vlastně teďkon oni vlastně mají akorát problém v tom, že oni jsou proti NATO, ale nejsou se tak proti Evropské unii. Oni sice asi by nechtěli jako euro, což celkem chápu, ale na druhou stranu vlastně já si myslím, že je teďko hodně vlastně pro ně pozitivní krok, že vlastně Evropská unie dala jasně najevo, což bych řekla, že je asi velký problém teďko pro spoustu Čechů, právě pro ty, ty vlastně dvě koalice sněmovní musí být asi velké zklamání pro ty, kteří jsou velmi, no pro všechny Čechy, kteří jsou velmi prounijní a zároveň protiruští, protože teď se najednou ukazuje, a ta vrbětická kauza v tom byla velmi dobrá, pozor, protože ta ukázala jednu velmi důležitou věc. Teď se oprosme od všech těch pitomostí, které kolem toho se říkají. Ta ukázala důležitou věc. Evropská unie stojí za Ruskem. Já vůbec nechápu, proč si to najednou, to je tak evidentní. Evropská unie řekla, že proti Rusku nebude nic, jasně, pravda, že naši politici teda z toho udělali opravdu jako slušnou švejkovinu a galimatyáš z toho, z těch Vrbětic. Ale faktem je, že Evropská unie nechce, Německo si nerozvrtá vztahy s Ruskem. Oni prostě budou ten plyn a ten plynovat podporovat a hotovo 20. My ho pak budeme kupovat od Německa, ten ruskej, a tam bude kšeft a Němci z toho neustoupí. A Němci budou dělat vztahy s Ruskem a Unie už je má. S Čínou už vlastně udělali taky, to myslím minulý rok, kdy to bylo, že? Tak vlastně udělali velmi, velmi těsnou spolupráci s Čínou, takže jako pohoda. Dokonce teďko Německo, hodně Němců se rozčilovalo kvůli tomu, že Německo se rozhodlo, že protože Čína na ně tak jako řekla, hele kluci, holky,
my máme tady nějaké jako problémy s Hongkongem, takže laskavě neuznávejte pasy a víza hongkongský. Ty, kdo nemají čínský, tak prostě buď si Hongkongani udělají čínský a ty, co nechtějí, přátí mít hongkongský, tak prostě nebudete uznávat, což je v podstatě asi pravda, protože už to je. Jako Hongkong je součástí Číny, ale zároveň, protože všichni víme, že ta situace je složitá, že vlastně Číňani lidem z Hongkongu zajišťovali určitě jako duální systém, že můžou být a teď najednou tam přituhuje a z lidskoprávního hlediska to není nic moc. No a to je to Německo, které vévodí té Evropské unii, tak prostě vlastně řeklo, asi minulý měsíc to bylo, kdy vlastně oni řekli, že od teďka neuznávají prostě hongkongský pasy, protože o to Čína požádala. A Evropská unie by řekla, že má na mále to uznat taky. O tom se v Čechách se o tom moc nehovoří. Takže vlastně, jako, a co si myslíte, jako jak se asi Evropská unie a Německo postaví k Tajvanu, čili a k dalším. Takže například vlastně mě začíná být hodně líto takových těch lidí, co jsou probruselští v Česku, protože moji milí, ještě jednou si to řekněme, Evropská unie sází na spolupráci s Ruskem, sází na spolupráci s Čínou. Ano, to je jedna linie, to už nejsou dvě linie. Čili pro komunisty to taky podle mě přestává být zas až takový problém. A v té vrbětická kauza nám ukázala jasně, podle mě, a tohle je moje interpretace, že zatím nestojí, zatím všim podhoubím nestojí Evropská unie, ale jasně je to, teď už je to jasný, že to je NATO, protože i vlastně, když se podíváte na kauzu Skripal, tehdy Británii, tak tam bylo taky jasný, že vlastně si to bylo prostě v roce 2017, kdy Británie řešila, je 17? 18, pardon, 18, kdy Británie vlastně řešila už jakoby Brexit a jakoby se potřebovala ujistit, všichni chtěli slyšet a jdete s náma proti Rusku. A opravdu pak, že jo, se řeklo jasně, tak a teď všichni vyhostívali ty diplomaty. A mimo jiný, jeden z důvodů nebo z důležitých jakoby signálů, tenkrát byl vyslaný, že ano, Británie odchází z Unie, ale zůstává vlastně souladu s tím, co chce NATO, Evropská unie, všichni jsme na jedné lodi. Ale teď se to změnilo. Teď si všimněte, že vlastně kdo nás první podpořil ve vyhnání těch vyhnání odsunu, půjdeme tečko se, to je dobře. Vyhoštění, vyhnání, odsun, ano, a teď máme vyhoštění, máme třetí pojem historický. Vyhoštění ruských diplomatů, tak jako první nás podpořila Amerika a Britové. To znamená, že Američané a Britové budou vlastně vždycky v rámci NATO, podle mě jednat, je to ukázka, budou jednat ruku v ruce, zůstanou jednotní, ale Evropská unie, což možná souvisí s tím, že chce vlastní armádu, si hodlá dělat vlastní politiku, což je taky důležitý vědět, protože zároveň Evropské unii a NATO je spousta stejných zemí. Jako, takže myslím si, že nás ještě čeká jako hodně zajímavá nebo hodně zajímavý vztahy. Takže myslím si, že teď je úplně jasný a zajímavě se to vyhrotilo a díky tomu Unie najednou ukázala, že je proruská. Takže já celou dobu říkám, že když se někdo dívá z Česka do Bruselu, tak má pocit, že se dívá na západ. Ale já, když se z Londýna od Greenwich podívám do Bruselu, tak se prostě dívám na východ. Já si myslím, že teď už by to mohlo být jasný i malýmu dítěti. Takže vy, kdo z vás nemáte rádi Brusel, protože je prozápadní, tak buďte úplně v pohodě, můžete prostě si říct OK. Takže pozor na to, vy, kdo to máte takhle jasně, že já jsem proti Evropské unii a s Ruskem, pozor na to, moji milí, už to takhle dávno není. Takže asi tak. A naopak vy, co prostě jste pro Brusel a proti Rusku, tak si dejte pozor, protože Evropská unie rozhodně nebude krýt něco, co se děje v Praze, v Řeporích, všimněte si, ani nějak extra nepodporovala cestu předsedy Senátu, pana Vystrčila na Tajvan. Ti lidé, kteří si myslí, že za nimi Evropská unie v tomto bude stát, tak se velmi mýlí, velmi. Takže asi tak, když v Chebu vyvěsí tibetskou vlajku, tak Němci nebudou ti, kdo budou stát za Chebany, kdyby se něco stalo. Takže pozor, pozor na to, věci se mění a nejsou stejné. Takže to jsou asi ty hlavní věci a ještě vlastně, proč jsem si řekla, například jsem si všimla, že ohledně toho eura, všimla jsem si například, že, myslím, že to bylo na Seznamu teďkon, asi minulý týden vyšel článek, kde najednou byl nějaký průzkum, že už to není tak snad, jako že jedna pětina nebo málo lidí je pro euro, zbytek ne. Už to najednou byly, mám pocit, snad i dvě pětiny. Takže najednou se začínáme přiblížit té půlce a my víme, že kdyby náhodou se museli dělat nějaký další odhady nebo referendum, nedej bože, k přijetí eura,
tak najednou bychom vlastně, když se vzpomeňte, do Evropské unie vlastně se dostavilo k volebním urnám v roce 2003 se svou pozicí pouze 55% těch, kteří mohli volit. Čili vždycky to ukazuje na velmi nízkou angažovanost vůči unii. Čili já bych řekla, že ty ostatní ukázali, že jim to je jedno nebo že si to nepřejí. A z toho, z těch 55, pouze 77% vyjádřilo, že chce do Unie, což já jsem teda tenkrát byla také jedna z nich. A 77% z 55 rozhodně není nadpoloviční většina národa nebo voličů, si uvědomme. Takže náš vstup do Evropské unie byl jako více než těsný. A 77% pro, když se podíváme, jak vlastně ty lidi ty volby ignorovali, tak to není velký vítězství. Takže tady stejně jako volby do Evropského parlamentu jsou vždycky vlastně mají tam vítězí strany pro evropský, jenom protože ty protievropský jsou ve skutečnosti prostě většinou nechtějí, protože jim to jedno, nebo se snaží vyjádřit svůj nesouhlas s Evropskou unií tím, že nejdou těm volbám. A to je právě ta chyba, protože pak to vypadá, že ta země je víc pro unijní, než je. I když já si myslím, opravdu si myslím, co jsem říkala minule, že většině lidí to je v podstatě plus minus jedno, jenom nechce moc nějaký velký změny a těch málo, který by chtěli změny a opravdu by chtěli něco se zemí dělat, tak jako, protože odejít z Evropské unie, to není, že jednoho se rozhodneme a odejdeme jenom tak jako to. Tam se musí prostě připravit. My musíme i v rámci Evropské unie, bychom si museli vlastně změnit ekonomiku, aby z nás nebyla jenom ta montovna, aby jsme měli víc tu přidanou hodnotu, aby jsme měli víc know-how. To máme spoustu věcí, možností, co můžeme dělat v rámci Evropské unie. A když zjistíme, že to začínáme jakoby jakože už se do těch mantinelů nevejdeme, tak pak můžeme odejít. Británie se už nevešla do těch mantinelů, tak odešla. Ale my jsme pořád někde tady a od nějaký malý zdi ke zdi se šudláme. Takže nám by to nepomohlo. Ne za současné situace. Já jsem proto o samostatnice. Ale já se obávám, že v Česku by, když by se odešlo z Unie, tak by akorát potom nakonec to dopadlo tak, že by všichni kňučeli a pak by se nakonec o sebe pustili, že to ještě horší než je, protože by si ty lidi nikdy nepřipustili, že to vždycky máme ve svých rukou a ne vlastně v jiných. A tak to bude i s eurem. Takže tady máme dvě možnosti k nepřijetí eura. Je opravdu jenom tvrdý opatření, které budou muset být v budoucnosti. Takže to by bylo za předpoklady, kdyby vyhrála pravicová vláda. A já si nemyslím si, že vyhraje pravicová vláda v Česku. To prostě není ani možný asi. I když možná, jo, já nevím. Ale takže buď takto, která opravdu bude mít velmi jako silnou rozpočtovou kázeň a museli bychom se hodně jako kousnout. A nebo prostě máme smůlu a budeme muset přijmout euro. Ale já si myslím, že to kousnutí se by muselo být tak strašně silný, že to prostě ty lidi nedají. A já se obávám, že to euro z toho důvodu je relativně jistou věcí. To je proč to vlastně říkám. Navíc pokud jste si ještě všimli, tak vlastně dokonce i teď mi to bylo v rozpočtu nebo v nějakém tom prohlášení vlády z ministerstva financí, teď mi vypadlo, jak se to jmenuje, ale bylo tam napsáno, že teď mi to vypadlo, ale bylo to ve smyslu, bylo to tam jakoby asi jedna nebo dvě větičky, že česká vláda zatím nehodlá provádět žádné kroky k přijetí eura. Ale nebylo tam napsané, ale vlastně proč něco takového píšete, že? Takže tam je, spíš to vypadá jako, že zatím, teď, že jo, že to příští rok se napíše, už začne, že jo, takže uklidníte lidi, že nebudete, ale zároveň vlastně nikdy není, jako v podstatě z toho vyplývá, jako teď zatím nebudeme, ale v tom dalším prohlášení už to být může, takže za rok, co bude třeba. Takže jako mně přišlo uchvatný, jak si to třeba někteří novináři vzali a teď jako tak nebudeme přijímat euro. To není pravda, tam je to velmi diplomaticky formulováno. Dokonce bych řekla, že i tak, že já si z toho pod čarou čtu, jako teď je v pohodě, teď vás nebudeme rozčilovat, konec konců je před volbama a pak vám prostě ukážeme, že jiná varianta není. Takže to je moje úvaha. To je moje úvaha, už se do toho asi plíst nebudu, já jsem si udělala pár poznámek, tak snad jsem to všechno vysvětlila, abych nějakým způsobem vysvětlila, proč jsem to řekla minule, protože chápu, že jsem tím některé vyděsila. Ale myslím si, že kdyby se přijalo euro, že to nebude dřív, jak se nějaký 4, 5, 6 let, ale myslím si, že díl zase ne, protože to bychom neodůvodnili, to bychom nedali dohromady tu ekonomiku. No, ale doufám, že se mýlím, strašně doufám, že se mýlím a že do těch 2-3 let digitální euro, to by možná samo o sobě nevadilo, ale já si myslím, že to má velkou šanci víc k tomuhle, že za těch 5-6 let, řekněme, to euro mít budeme možná i trošku dřív. Ale doufám, že se to nestane. Ale obávám se,
že ta možnost asi nebude jiná. Ta divoce diskutujte, jak potřebujete. Doufám, že mě přesvědčíte, že jsem řekla něco špatně, že to je úplně jinak a že jsou ještě jiná východiska hlavně. Hledejme jiná východiska, to je vlastně asi jediná varianta teď. No. Takže asi tak. Mějte se hezky, moji milí. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.